Ahoj, vítám vás u dalšího videa a vydal jsem se na další výpravu. Konečně je neuvěřitelné teplo. Teď v dubnu máme opravdu rekordní počasí. Teploty šplhé až do 25 stupňů, což je fakt opravdu neobvyklý a za celý život jsem to snad ještě nezažil. A já jsem se vydal opět na kapry, na nějaký velký kapry. Jsem na malou řeku. Jsem na místě, kde jsem měl minule docela veliký úspěch v podobě kapra 82 cm, což už je docela veliká ryba na takhle malou řeku a řekl jsem si, hele, zkusím to znova. Oběhlo od té doby zhruba 14 dní a teplota vody v řece se zvedla o nějakých asi dokonce až 5 stupňů, zatímco co jsem tady byl, tak měla nějakých 9 stupňů, teď má dokonce 12, 13, na povrchu i 14. A to je nejvyšší čas rozjet i nějakou krmnou kampaň. Já jsem vlastně minule vůbec nekrmil, respektive hodil jsem na montáž 5 kuliček, třeba opravdu nic a hlavně jsem použil spíš PVAčka. Tak teď jsem sebou vzal trošku větší množství boilies, mám sebou 4 kila. Já jsem tady, nebo 5 kilo spíš teda, když připočítám ještě nějaký zbytek, co tam mám. Jsem tady na 3 dny, na 2 noci. A rozhodl jsem se tak, že každý den skrmím zhruba kilo a půl kuliček, nebudu to úplně přehánět, jak říkám, ta voda ještě není úplně jako taková ta letní, kdy si můžete dovolit tam naházet 5 kilo, 10 kilo denně, takže je potřeba opravdu mírně, jen tak, jako z lehunka. A jsem zvědavý, co tohle ta krmná kampaň udělá, jestli to ty ryby sem natáhne víc nebo ne, nebo jestli to sem natáhne menší kapry, větší kapry, uvidím. Budu používat krmný boilies, mám takový olihňový a na háček budu dávat moji oblíbenou Winter Expressku, která mi právě tady nejvíc funguje a budu zkoušet, i teď jsem se rozhodl, že budu zkoušet víc jakoby chytat na panáčka, že já běžně na něj moc nechytám, ale co vím jako od místních tady, tak že ten panáček jim to funguje dobře, když tam dám třeba masovou kuličku a k tomu nějakou sladkou popku. Takže jim na to ty kapři tady docela dost jezdí, ty větší, ty 60, 70. Tak jsem zvědavý, co se za tuhle výpravu podaří. Mám už to tam hozený, teď jsem přijel, je nějaký poledne, takže do večera času dost. Já si myslím, že přes den asi nic nepřijde. Že to je takový, že než ty ryby sem natáhnu, než tak si myslím, že první kapr přijde buď dneska večer, nebo v noci, anebo přijde až zítra dopoledne. Každopádně je duben konečně, takže se může chytat do 12 a pak o 4, což je velká výhoda, protože jak jsem tu byl v tom březnu, tak se smí chytat jenom do 10 a pak až od 5. A ta pauza je tam hrozně dlouhá, to je první věc. A druhá věc, že ty tmy moc jakoby nemáte v průběhu toho dne. A většinou ty největší kapři na těch malých řekách berou právě až když je úplně jako tma nebo šero, až když je úplně u vody klid. Tak to je pro ně to hlavní, kdy začnou brát. A tím, že mám teď vlastně o těch pár hodin víc času, tak si myslím, že by se mohlo něco povíst. Takže držte mi palce a já vám v průběhu videa ukážu návazce, ukážu vám montáž, ukážu vám, jak krmím a tak dále. Takže jo, jdeme na to, výprava začíná a Petru zdar. Snad se mi povede nějaký pěkný kapr z řeky, tady z malý řeky. Tak, první ryba výpravy a vypadá to opět na souboj s louštěma, který prostě si tu kuličku vždycky rádi vezmou. Přišel na Winter Expressku, je to teda malinký, ale je živej. To i minule jsem snad tahal větší. Tenhle ten byl tak agresivní, že to vzal. Jdu ho pustit a snad přijdou kapři, teď se blíží večer, tak už by to mohlo začít jezdit, no. Ještě zakrmím trošku a uvidíme. Jdu ho pustit. Dobrý. Tak celou noc nic a teďkon ráno jsem tam zkusil dát zkus mu jenom metod a jízda přišla snad za 5 minut. Vypadá to na prvního kapříka. Bude to liseček. Hezky sebou mlátí. Malinký, no.
To jsou prostě ryby, co to bojlíc nevezmou. Najedou vždycky na to krmné místo. A pak se dají odchytávat jenom na metod. Tak, pojď. Ale je hezky stavěný. Jo. Je tam. Takový liseček, ale s krásnýma šupinama. Čekej. Hele, už se vyháčkoval. Ten to měl za krajíček. Čeká, to vyndám pro jistotu, aby se neomlátil o krmítko. Tak. To je on. Takový, bych řekl, 40 cm, ale je vidět, že ty kapři tady jako jsou, ale jenom tyhle ty malý. Že žádnej velký kapr tu není, protože na to bojlíc to prakticky vůbec nebere, že takovýhle malý kapřík to prostě do huby nevezme. No ale dám tam metod a za 5 minut je tam. Tak jo, jdu ho pustit. Tak běž. No, jak vlastně v průběhu takovýhle výpravy krmím. Mám tady krmné kuličky a co je důležité takhle na řece, tak neházi tam ty kuličky takhle v celku. Teď mi tady otravuje čmelák. Nech mě! Něco mu zavonilo, asi to bojlíc. No, neházet je tam takhle v celku, ale vzít si nůž a takhle si je naříznout. Udělat si tam vlastně takovouhle plochu. Jo, ta kulička potom není kulatá, tudíž se vám nebude potom dně kutálet a máte jistotu, že tam, kde si zakrmíte, tak tam vám prostě ta kulička bude takhle držet tou plochou stranou a ani proutý nebude nějak extra unášet, že chytám teď v docela proudných místech a kdybych tam opravdu hodil takhle tu kuličku celou, tak se může stát, že se mi dokutálí někam až 50 metrů třeba pod mé krmné místo, jo. Klidně ideál, když se zvedne prout. Opravdu někde bych si zakrmil a ty kuličky by mi sjeli někam až tamhle dolů prostě a vůbec bych nevěděl kam. A tím, že si to takhle krásně seříznu vlastně do půlky, tak ta kulička tam pak krásně takhle drží na tom dně, zasekává se mezi písek a kameny, které tady jsou a nekutálí se dál. To je hodně důležitá strategie krmení takhle na řece. Dejte si na to opravdu pozor, viděl jsem, že spousta rybářů tu chybu dělá, že tam prostě hází takhle ty kuličky v celku i na těch proudných místech a potom se diví, že nemají záběr a rybáři pod nima 100 metrů tahají kapry, jo. Takže na to si dejte pozor, abyste takhle nakrmili ostatním a krmili si prostě opravdu jen to svoje místo, takže vzít si kuličky, seřezat je do půlky takhle, nebo udělat si tam prostě takovou tu plochu, která se bude zasekávat, nebo je prostě nějak ořezat, aby se nekutáleli a máte pak jistotu, že budete mít kuličky tam, kam nahazujete a tam, kde vlastně si chcete krmit. Tak, chytám tady na metod, vytáhl jsem spoustu cejnů a najednou překvapení, přišel takový zvláštní záběr a povedl se mi krásný líneček a musím říct, že lína jsem tadyhle na tom úseku nechytil tak minimálně 5 let, možná 6 let. Je to veliký překvapení, že tady dokáže takovýhle líneček přežít, protože je tady dost sluncu, dost štik, takže tenhle ten chudák tady přežívá, zvládá to, je teda hodně pokousaný, má na sebe spoustu ran, ale u zahojených, krásný líneček, tak 25 cm, já ho tady můžu změřit, no rovných 25. Takže překvapení této výpravy, jo, lín na metod, na česnekovou kuličku, nádherný. Fakt paráda, mám z něj radost, udělal mi fakt radost, jo. Možná větší radost než nějaký větší kapr, tak jo, jdu ho pustit. Thank you.
Tak přes den to nějak moc nebralo, teď už je popoledně nějaký, já nevím, 3. hodina a přišel mi fakt nádherný tloušť. A tyjo, já si myslím, že to bude nový osobák, ale chybí mu centimetr do osobáku novýho. Tyjo, má 52, ale jako ten je vyžraný. Podívejte se na něj. Takovýhle nádherný tloušťák, 52 cm. Můj osobák je 53, takže chybí ten centiák, 2 centiáky. A živé je teda pěkně. Tak. Nádhera. Krásnej. Jde zpátky. Takže je to tu druhá noc a vlastně poslední noc a tahle noc ukáže, snad něco přijde. Minulá noc byla opravdu bída, vzhledem k tomu, že fakt pršelo, tak ty ryby absolutně vůbec neměly zájem o potravu a kromě jednoho malého záběru jsem jinak neměl vůbec nic. No, mají to tam nahozený, tady už můžete vidět pruty, o moc vidět nejsou, ale já jsem zvědavý, jestli tuhle noc něco přijde a doufám, že jo, je neuvěřitelný teplo. Je duben a já jsem tady jenom v tričku, je nějakých 8 hodin a já jsem jenom v tričku a úplně bez problému. Je fakt neskutečný teplo. Tak snad dneska něco přijde. A nebo ne. Necháme se překvapit. Příroda vždycky dokáže překvapit. Tak. V noci nic. A teď ráno mi přišel konečně kapřík. Takový lisec. Pěknej. Neboj lís. Oj, tady se trošku zachytl. Moment. Dobrý. Oj, vydrž. Počkej. Ty blázne. Jeden blázne. Tak, ještě jednou, takovýhle krásný lisec. Konečně trošku větší ryba, no. Má 60 cm, což už docela jde. Podívejte, ten východ slunce za mnou, růžovej, to je paráda. Tak, jde zpátky a snad přijde ještě větší, ještě chvilka času je. Tak je tady poslední ráno, můžete vidět za mnou, už vychází krásně slunce a tahle výprava bohužel se moc nepovedla, ještě mi zbývá teda pár hodinek, ale už si netoufám říct, že bych něco vůbec chytil, nějakého většího kapra. Dám tam ještě teď na chvíli metod, než pojedu domů a bohužel no, ne každá výprava se vydaří, ne vždycky je to výhra, kor takhle na malý řece, kde těch velkých ryb jako šafránu, jak se říká, prostě pár kusů na celém úseku, takže je těžký je odchytávat a prostě ne vždycky se daří, no. Takže o posledních pár hodinek výpravy a snad ještě nějaký malinký aspoň kapry pochytám. A vidíte, hodím tam metod. A hned je tam. No, je to kapr. To tam opravdu sotva dopadne. A prostě je tady strašně moc malých kapříků. Ale žádnej velkej. S tím metodem se člověk vždycky přesvědčí, co tady je za ryby. No, to tam dopadne a je tam. To bude malej lisec určitě. Těch tu je teďkon v tomhle období nejvíc. Ale jak to tam víří. No pojď, pojď, pojď. Vidíte, na česnek. V tom proudu mají tady sílu. Krása. Radní zdolávačka. Prostě tady není huba, která by to bojlí vzala. Je tady spoustu těch malinkých. Ale
nějak se dostat na tu velkou rybu. Podle mě ta velká ryba tu ani teďko není v tuhle současnou chvíli. Že ty velké ryby, ty velký místní kapři budou najetý asi jinde, na jiných místech. Vidíte, jakou má sílu, tyjo. Ale už půjde. No pojď, lisáči. Takový ten 45-tník, no. Těch je tu fakt spousta. Tak a tam. Tam ani není vidět, tady v tom mega podběráku. Můžete vidět, no, tadyhle krásný. Kolik má? 45? Tady je 45, no 43 má. Jde zpátky. Je zvláštní pozorovat, jak tyhle ty malý nasazený ryby vůbec bojlí s nežerou. Tak už je pryč. Vůbec bojlí s nežerou. A jenom až ty jako starý ryby potom bojlí s hudou, nebo ty ryby, co už tady třeba 2-3 roky žijou. A tyhle ty malý vůbec na bojlíc nechodí. A ten jde pěkně. Hezky. Až mi z toho vyjel do druhého prutu. Jo, zase to tam bylo 5 minut a je tam. Těch malých kaprů je tu fakt mraky. 5-10 minut po náhazu a mám tam na metod dalšího. Zase listce, no. Jak jinak. To není tolik bojovnej. Podívejte, ten normálně se nechává přitahovat. Až teď začal bojovat, asi až mě uviděl. No ale je to takováhle sorta těch stejných listců. Ale větší kapra ani náhodou. Tak, pojď kluku. Tak. No, ten je trošku menší. Má to venku. Ale počkej. No, už jdeš zpátky. Tak, pojď, prosím tě. No, jsou tu kapři, ale malý. Prostě. Tak běž. Ale je tu spousta. Už si jede. No, a to je pro tuto výpravu všecko. Bohužel, velký kapr se nepovedl, ale teďkon na metod se mi povedlo asi 8 kapříků. Z toho 2 jste vlastně mohli vidět. Brali fakt hodně, je vidět, že těch malých kaprů je tu hodně, ale velký kapr se tady neobjevil za ty 2 dny. Tak snad někdy příště, no. Ale zas, když by brali furt jenom ty velký, každou výpravu, tak by nás to nebavilo, ne. O tom to je, že prostě někdy se zadaří, někdy ne. A kdybychom tahali každý den velký kapry, tak by nás to asi přestalo potom bavit. Takže hod, teď se nic nepovedlo, nic extra velkýho. Tak snad příště to malá řeka vynahradí a chytím nějakého pěkného kouska zase. Ono, taky tenhle ten úsek řeky je docela dlouhý a ty kapři prostě tady můžou být kdekoliv. Můžou být 2 kilometry dole, můžou být kilometr nahoře, po proudu, proti proudu. Takže opravdu je to o tom strávit u té malé řeky ten čas, protože těch velkých kaprů je tady opravdu málo. Takže opravdu jakéhokoliv kapra nad 70 cm si tady člověk musí vysedět a musí opravdu znát, na co jdou, tu jejich taktiku, to jejich období, kdy žerou. Já upřímně jsem myslel, že se mi něco povede, že tato výprava bude dobrá, protože ty vysoké teploty, jsem si říkal, ty voda se bude ohřívat rychlejc, tak by mohli žrát, zároveň byl vysoký tlak po dobu celé výpravy. Ale prostě nebrali, no. Možná, že jim to spíš uškodilo, jo. Ještě minulý týden bylo v noci třeba -5, nebo bylo pod nulou prostě, a teď najednou
včera bylo 24 stupňů, předevčírem 22, v noci bylo 13-14 stupňů, což je červencový počasí v podstatě. No a dneska má být dokonce až 28, takže jsem zvědavý, co to s rybama udělá i jinde, protože takovýhle teplý počasí si v dubnu teda v životě nepamatuju. A je vidět, že tenhle ten extrémní skok teplot jim spíš uškodil. Když by ta teplota šla možná pozvolna nahoru, tak by to bylo lepší, no. No nic, takže doufám, že jste se v tomhle videu aspoň něco nového dozvěděli, třeba ohledně toho krmení, jak krmit na řece a proč ty kuličky půlit. A bylo to takový kratší video, ale snad se vám líbilo. Takže mějte se hezky a těším se na vás příště. Petru zdar.